2. Tak jedeme na to. To je Jakub Vesecký a je tam taky Matěj Kulpán, to zastává na čelách, že Matěj Kulpán jde na první místo. Matěj Kulpán drží první místo, druhý místo, tam je 30 a 06. 30 Jakub Vesecký a s 06 Matyáš Vendlík. Takže to jsou první 3, ale rozhodují první 2. A na druhý místo se dostal Matyáš Vendlík, takže Matěj Kulpán za tím drží jasně první postupovou pozici. Na druhém místě Matyáš Vendlík a na třetím místě je to Jakub Vesecký. Uvidíme do té cílové roviny. Postup do semifinálových jízd. Takže jedeme. Cílová rovina jako první postupující Matěj Kulpán, domácí jezdec. A na druhém místě postupující s 06 a nebo 30. No pak to je nakonec 06. Matyáš Vendlík postupuje do semifinále.